Děkuju. Tak na zdraví. Prosím tě, už víš, kdy začneš s tím stěhováním? Já vím, že ode mě chcete slyšet vážný slovo, ale to fakt není jednoduchý. Například dneska schádím celý den Petra Boháče. Boháče? No. Na co Boháče? Co vlastně ti pomůže s bydlením? On zrovna ne, ale jeho tchýně. Pronajímá ten jeho bývalý byt, tak bych to s ním chtěl probrat. Ale 4 měsíce už ho nikdo neviděl. Já dám krk na to, že on bude někde na Bahamách, pane Pešek. Tam bude vysmátej a popíjet panáky. Ale to si nemaluj. Ne? Boháče jsem viděl a do vysmátýho frajera, co na pláži popíjí nějaký panáky, tak to má hodně daleko, víš. Ty jsi to potkal?